Ok, já tady u dalšího videa a už se načetl tenhle týpan a já můžu napsat Mint or Feet a vezmu si, počkej, oni vzali Shadowfinda. Já se dal sám Mint. Já vím, jak se píše Mint, ty retarde. Tak. Ok, takže vezmu si Templárku, protože Templárku jsem ještě nehrál a je to, řekněme, taky docela dobrý hero a škoda, že jsem ho ještě nenatočil. Nebo já teďko popřemýšlím, když mám ještě půl minuty, co jsem ještě natáčel, takže Earthshakera, Svena, Tainio jsem točil, Kunku jsem točil, Beastmastera taky, Dragon Knight ne, Clockworka jo, Magus ne, Drouku nebudu, Jaga jo, Mirana točil, jo, Miranu jsem točil, Morfa ne, ale plánuju, PLko nevím, možná, už jsem vzpomínal, Vengu jo, Krystalku ne, Paka jo, no, ještě to dost bývá, asi se budu muset zaměřit na to, abych aspoň dohrál ty hry, který jsem ještě nenatočil, nebo spíš dotočil ty hry, který jsem ještě nenatočil. Máme Londruida, máme Vivra, to není až tak špatný zatím, proti nám je Void, což ChronoGG, což není moc úplně nice, nemám rád tu postavu a doufám, že až se napojí ty týpaní, tak se to přestane lagovat, což by bylo úplně mega nice. Ještě proti nám je Shadowfiend, což taky není moc pěkný, protože ono to je hodně silný carry. Omni Knight je tam bude všechny držet a Blací Krona bude ještě hantit, když budeme mít nějak půlku HP, což není už vůbec nice. Takže tak. On je jako hrozně dobrý piknout Dazzle, nebo ten Dazzle úplně takový mega healy overpowered. Tiny Wisp combo. Abych měl radši toho Dazzla, protože on by nás tam fakt podržel a my nemáme jediný stun. No, Tiny by byl stun, ale to je takový jeden stuník, no. Ani vemu Earthshakera a něco, bude to fajn. Ten jde junglit. Zajímavý build. Mikery, taky dobrý. Proti nám furt jeden nic nepik. Tady to je obyčejný pub, není to ranket, takže tak, protože když jich dá ranket, tak si akorát zase zhorším MMR. No, bych měl určitě nejzretardovaný tým, co může být na serveru. To víme už všichni teď. Ok. Máme Spectrum. Jako, já nevím, no. Ale šrak, to fakt, to je prostě nesnáším. Oni se napojí, když blokuju, tak jakože dostanu lag a najednou je creep přede mnou, no tak to je fakt parádní. Vážně paráda. Ten si to poblokuje, ne, taky nepoblokuje, taky mu asi utekli. To je sefko, jedno ošklivý, hnusný. Oh, nice deny. On si běžel na top, já dám miss. Já si jdu radši lázitovat. Ok, už je tady. Oh, what the fuck. Čeká, co on má? On šel random, jo. Tak jo, no. Díky za lázit, kámo, mám tě rád, vážím si to. Díky za další lázit, kámo. Parádně jsi to udělal. Nemůžu tě víc než pochválit. Ok, pěkně, pěkně lází tu je toto SF-ko. Ups. Ok, on má vlastně tu botlu, že? Já už ji mám taky. Já by mě zajímalo, kolik má jeden lázit, což není úplně nice pro něj. Moc bych mu to nepřál. Ale... tak. Ok, jdem naproti kurýrkovým, vezmeme si tady Tango a Free Couriers, Blací Krne na půlce, nic zajímavého. Tohle si hodíme takhle sem. Nebo spíš sem. SFK má dva lázity. Tři. SFK. Neštvi. SFK. Pěkný. Pěkný duše. To fakt, proč se to nedožilo? No to jedno. Takže tam máme First Blood, což byl docela nejlehčí First Blood v mém životě na midu, nebo nevím, co on vymýšlel, ale jakože... fakt nevím. Ale jeho věc. Nebudu mu to brát.
Tady si dám lázit. Tady bych si dal rád deny třeba. Tady taky, paráda. No mé master mid, level 9000, tenhle lázit nedám. Tenhle deny bych mohl dát, paráda. Jdeme do toho štítu, protože ten štít za A zvyšuje poškození a za B je to štít, takže co víc si přát. Použijeme si poslední tango. Podíváme se na topovou runku, jestli tam náhodou nebude nějaká sexy. Postavíme facey, to je jasný. Nic tam není. Takže jdeme zpátky. Já dám miss. Protože už čekám, jo, už je tady. Má tři duše, což je velmi špatný pro něj mít ve třetí minutě tři duše, protože řekněme si na rovinu, já jsem retard. Ale to je jedno. Jdeme na bot. Mě potřeboval ty boty, nebo já běhám jako kdy měl nějaký osny v prdeli. Au. OK, má DDčko, takže tam nebude runa samozřejmě, good job. Výborně jsi to udělal, nemůžu tě víc než pochválit. Tady to lázitnu. A tohle bych nemusel lázitnout. On si tohle denajdne, já lázitnu tohle. Za 15 vteřin je runa. Já doufám, že to bude DDčko, doufám, že to bude regen nebo nějaký takový shit. On si už jde pomalu na ten... Chytil se retard pojebanej, musím pojít na ten top, i když moc to nemám dobrý pocit momentálně. Jasně, samozřejmě, ještě aby byla runa nahoře, že, když tam jdu. To přece nemůže být možný. Okej, to nedám. Moc rychlá animace a já se bojím toho, že on čel taky na ten bot a že mě tam vytříská, vzhledem k tomu, že tady letí nějaký pták od Beastmastera. Nice, ta runa tam furt je. O. Zabiju toho ptáka. OK. Takže jsem se zregeneroval, paráda. To teď. Si dáme pár lázitů. Paráda. Máme past. Což znamená ultinu. Nevím, proč to teď laguje. Mohlo by to přestat lagovat. OK, mám boty. Ušlem si boty. Aha. So be it. Okay. Naštěstí pro mě on se až tolik nestará o lázity. Což za SF-ko by asi měl. Krásně jsi to udělal. Tak lepší SF-ko jsem asi v životě neviděl. Je to tak. Nevím, proč si to už dává do snížení brnění, ale jak myslí? Možná, že je to nová taktika. Jesus, the fuck? Počkej, to se mi nelíbí, ale. The fuck? The fuck, deadlock. Jesus, OK. Je to v pohodě, ale... se mi vůbec nelíbí. No, uvidíme. Nebo tady s tím by nešlo po... The fuck? The fuck? Proč mám lagy? Jsem don't understand. Fakt tomu nerozumím. To nemůže být možný. No co, budem se modlit, že to je nevím čím a že se nepojad na top. Nice courier. Mám miss, mohl bych tady dát tady to. Mohl bych říct, že mám miss, protože on už na to určitě vzal runu a jde je tam zabít. Takže tak. Já si dám tenhle lázi. Parádně, parádně jsi to udělal. 30 goldů, díky. Ještě jednou dáme ten miss. Kde už je to SF-ko? Tady je. Hunty jungle, mají tryline. Yep. OK, aspoň si tam hodím tohle. Jsem zpátky na mid. Já nevím, proč to laguje, jestli to je netem nebo what, ale moc se mi to nelíbí. OK, kde je to SF-ko? Tady někde musí být. Nebo tady? Jo, tam. OK, hodíme si štít. By my oath.
The fuck? To co je? To jsou fucking lagy. Já vůbec nerozumím, ale fakt. To nemůže lagovat. Vůbec není, čím by to mohlo být, jakože. A nelíbí se mi to. A já se furt modlím, že to nějak přestane. Ok, vezmeme si ten dalázy, mám zase mis. Ok, SF-ko. Oni tam stejně dostali naklepáno. Ok, haste. Jdeme se tam podívat, tady na Bloodseekera, jak se má, který umí dobře lázit, to jak koukám. Ty musíš dát další free kill, já s tím nemám problém. Díky. What the fuck? Lagy jak svině, ale what the fuck. Your bottom tower is under attack. Does this happen a lot? Jsem trošku teda jakože hotovej z toho. Zase, what the fuck? Nechápu ty polagy. A fakt mě to štve jakože. Zase mi s tím špatně hraje a zabije je to hůř koukatelný pro vás, takže není moc nice, jakože fakt že ne. Já potřebuji runu, já tam nejdu dolů. Nemám regen, mě tam akorát zavře do chrono a bye bye. A už mě než ty, nebo ti tam přijdu nařezat. Pěkně jsi to udělal, parádně jsi to udělal. Mít dvě duše a dát ultinum, to chce odvahu. Jakože fakt next level asi, no. Teď je otázka, jestli to půjdu přes degru, ale vzhledem k tomu, že mám farmu jak cip, tak bychom tam mohli jít přes nějakou tu degru. Díky za to těch 30 goldů zase. Parádní runa. Jdem se tam. Podělaný kurýr mi to nemůže přinést teď. Už ten kurýr takhle sem a stůj. A nebo ne, já mu musím jít naproti. Přines mi to. Nebo jakože bez blinky tam nikoho nedám. Ok, aspoň mám tu blinku. Mám DDčko, oni to stáhli. To fakt co píše? Co mu jebe? To je jako co za buk? Ok, řekli, že to je tím. Čekat. Povypínám nějaký věci. Já jsem to teďko takhle lehnul lince stříl. What the fuck? To je hrozný, ale. To je fakt hrozný, ale. To si vážně nechal pušnout tu tavru. Ani nedenied. Good job, SF, nice SF. Já mám zabít. Je to sedmička pojebaná. Tohle nezabiju, protože záma chrono, zabé má úskok a já ho fakt sám nedám, tam není šance asi. Jdeme zabít to SF-ko, to je asi easy game, easy life. On se snaží nafarmit na svý první duše. Parádně jsi to udělal. Jako obvykle SF-ko válí. Nevím, co to je za hráče, ale nic moc. Ok, hnedka jsou se pojádá, kde je runa. To je výhoda mých pastiček. Ok, samozřejmě musí být na botu, ale je tam haste, takže to znamená, že jsme teoreticky mohli zatopit tomu Voidovi dole, který je sedmička, jsem jedenáctka. Upčík, no, jako my nemáme uploadčíku ve 12. minutě. To není dobrý, to není dobrý. Ok, ten Void by mohl být mrtvý, jestli se mi zadaří a nebudu mít zrovna brutální ultralak. Ok,
OK, přišlo to, co jsem věděl. Ale já mám furt ten haste, takže bych ho teoreticky. Jo, je tady. Počkat. Jasně, failnu všechno, co se dá. OK, nedám Voida, prostě není šance. Já jsem to failnul za A, protože jsem misklikl kvůli lagu samozřejmě. Ale tak v pohodě. On má moc úskoků, moc všeho, já prostě nemám disable na něj ani damage a ještě ho mysnu 3x ze 4, takže a není moc nice. Beastmaster tam dává kill, my vyhráváme 7-3, což docela jde. A mi duje Omnina, já ti tam je. Tak já to rychle propušu. Máme miss. Je tady není ten Void, chudák. Nice double kill. OK. Já se půjdu pojat na jejich creepy, který tady za 2 vteřiny vyběhnou. 1, 2. Tak za 3. OK, pojďte za mnou. Já vám pomůžu tady. Nechte mě. No vidíš, jak to jde. Já jdu pushovat. Nemám čas na vás. OK, ty lagy mě fakt štvou. Možná je to tím, že protože já koukám na ty písničky na YouTube, takže jakoby stahuju furt neustále data, možná, že to nestíhá můj internet, takže se do příště budu muset stáhnout a pouštět je ve Windows Media Playeru. No tohle fakt mě úplně jakože nehorázně štve a tady se to vlastně koupit nedá. OK, vojte zpátky. Jo, je to těma písničkama. Vždycky, když pustí novou písničku, tak se to začne nic lagovat. Já to nebudu vypínat, nebo pak tam, když tam nic nehraje, tak to je úplně divný. Když není něco horší. OK. Dobře, za chvilku vypnu tu písničku. Budem se modlit, že to je jiný, protože jinak fakt už nevím. Tamhle nikdo nikoho hantí. A tvůj nápad se mi moc nelíbí, kámo, když to hraješ takhle. Ale já ten kill dám, nevím jak ty. No asi pro tebe dojdu, kámo. OK, tohle nebyl dobrý nápad běžet zrovna Tudma, tohle nebyl dobrý nápad běžet Tudma, proč jsem běžel Tudma, měl jsem běžet Tudma, Jesus, já jsem idiot, nevím. Já ani jsem nevěděl, kdo se portí. Kdyby to bylo omínaný, tak možná přežiju, ale bohužel nebyla mana, to jsem trošku trounul, ale i to se může stát, ale nemělo by se to stávat. Jure 11, to jde, jak je na tom ten jejich Void, jejich hlavní carry 8, nice game. OK, koupíme si tohle. Pušní. OK, kde je Namiru? Namiru je ten Beastmaster, který má jenom pojebaný arkány, ale zavolil mě prostě na jeho zlou ultinu. Nepříjemná situace, Voide. Nepříjemná. O, zbylo ti 140 HP, takže máš štěstí. A ten ještě pěkně to micruje hard. Já bych se rád naportil takhle sem a chtěl zabít toho dle frajera. OK, to bude easy. Jop. Já jsem se chvíli bál, že tam mi nedošáhne range toho blinku, ale vyšlo to akorát do prčice, já jsem nejpil tu písničku, že? OK, já to pauznu a uvidíme, jestli se to zlepší. OK, je to v něm poslední lag snad. Ne, není to poslední lag, jak to, že to není poslední lag? Vždycky, když dám hit, nebo what the fuck, nevím. Doufám, že to fakt se nějak uklidní. Nebo fakt mě to štve, jakože. Mít lagy v Dojtě to už není moc nice. Nevím proč. OK, koupím si tohle, koupím si port. Pustím aspoň hudbu tady v tom, když on tam fajtí. Vážně. Aha, tak to asi nedám. Musíte počkat, kluci, jdu si pustit písničky. OK, je teda písničky, jdu si pustit hudbu.
Oni mě vážně hantí? Co to bylo za zvuk, sakra? Já jsem neumřel. Díky za 27 kódů, vážím si tě za to. Musím to do příště vyřešit, tady ty logy, protože nevím čím to je, nic jsem nezměnil a minule to šlo úplně jak když měl milion FPS a teď to jde, jak když dám hit, tak 28, nebo já nevím, to fakt, ne, to je méně než 28, to je takových 15 pojebaných, a jakože jsem z toho fakt hotovej a nemám z toho dobrý pocit, jakože, takže to bohužel nám padá mi, což taky není úplně nice, takže já se tam budu muset naportit samozřejmě, takhle. OK, pěkná chrono, o, parádně jsi to udělal. O, Jesus, já dostávám, the fuck? Sedni si. Ne, nehýluj ho, kámo. Nehýluj ho! The fuck, this slow? Vardy? Vardy? A kde je tým? Jako nice tým, já je tam čuku dva dny a oni tady stojí, tak. Pohodě, máme 3/4 HP, mám u sebe recept, což je paráda, jako koupit si recept. What the fuck, ještě mě zabije tenhle mega noob, který vůbec neví co dělá, ale to je jedno. 8-2 to není už moc dobré, popravdě, 8 by tam by bylo lepší, já to prostě úplně... možná to je, tímhle počkat. OK, zkusíme to teď. Abych řekl, že to je lepší. Možná to bylo tím, že jsem to natačil v okně, proto jsem měl méně FPS. Takže tak. OK, prodám tohle, koupím tohle. To fuck this creep. To fuck? What the fuck? Jak jsem dostal? OK, co bych měl udělat? Dát tam tohle. Já doufám, že to bude lepší, prosím. OK, zkusíme pustit zpátky písničky. A modlit se, já se teda omlouvám. OK, nevím, jestli to je lepší nějak extra. OK, tohle si... Já si asi to vím, kámo. OK, co je tady? Vladseeker. Já bych se měl už spíš trošku soustředit na to, abych hrál, než na to, abych tady si nastavoval něco, že? Nebo už jsem... My bereme jakože vážně 9-12 a mám 108 kg. Vážně tým. To jste tak useless. Není ani možný, ne? Tak jaký kem farmí? Jo, on šel na lineu, OK, no. OK. Parádní pták. OK. A vážně mi dá chrono. No ještě o healni ty trotle. Běž! Retardi pojebaný. Kámo, vážně? Vážně ho budeš takhle trapně držet? Prostě nemám... Nice loot. OK, tohle nedám. Zámám 400 HP a za B se už na to vůbec necítím. Potřebuju tu runu, která není na topu ani na botu. Padne nám vážně top. Kolik má duši? Má 36, jo, kde to nafarmil? Frajer jeden. OK. Tohle asi taky ne po farmy momentálně, takže se takhle blinknu a sprintím na base. Trošku doplnit, vezmu si tohle, půjdem BKB, nebo oni mají hrozný blbosti. A nemám je rád za to. Shadowfiend už skoro má Shadowbladeu, což ve 22. minutě nadlidský výkon. Což se musí nechat, vezmeme si tohle. Vybotlíme se. Nice tavern. Jakože já fakt nevím, co ten můj tým dělá, naportíme se na mid. OK.
No, možná mám špatně nastavení FPS na Frapsu, nebo já fakt nevím, tyjo. Fakt to nechápu úplně. Já jsem z toho taky jako, že nešťastný. By mohl být mrtvý. Kam děláte si srandu? Máte štěstí. Máte štěstí, kluci. Máte štěstí. A byli jsme Vojda, což je jediný carry a já bych řekl, že tohle je easy game, easy life. Ale ještě to nebudem nějak zakřikovat. Mohli bychom něco už pušnout pro boha. Nebo toto je úplně useless. Bam. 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 Spektra. No, docela tě to zabolelo, viď, chudáku. No a já tě slownu. The fuck deadlock. OK, tak tohle je. Ten je mrtvý, ten čeroufín, koukejte. Aha, on uteče. Dobře to udělal, frajer. Pěkně utek, musíme ho pochválit za to. OK, blacíkr natře něco někomu. Jak to může natřít blbej blacíkr? Vždyť je to blacíkr! Jako on je tady docela OP, jo. Ale to neznamená, že by to měl nikomu natírat. Ten by neměl ani vytírat, ani nic. Ale v pohodě. Teď si vezmeme tu runu, co je dole. Přitom není. To jsem odbouh předtím tenhle, nebo what? Asi jo, takže to nebylo, jak to jsem odbouh špatný ten. Protože jsem byl k němu blíž, tak to mi teda vysvětlete, ale OK. Vezmeme si tady ty creepy, už má rádlo, což je pěkný item. Proti puši a proti všemu a je to strašně dobrý item. Protože může pak split pušovat jenom s tím. Jirusky? OK, má je ten. Beastmaster. Bestmaster is Beastmaster. OK, budeme mít takhle check na Rošana. A mohli bychom někoho zabít. Což znamená, že tady to ani jedno z nich nemůžu dát, protože Omni Knight je prostě podrží. Ale jdu se tam podívat stejně. Jo, oni začnou utíkat, aha. Next level do to. Ty chceš hity? Nechceš hity, máš štěstí. OK, koupíme si na ty HPčka, což znamená ten Strange. Oni se mě tady snaží nějak oběhnout. Já si takhle kleknu. Vážně ženy ultimátky? Vážně mě vidí? Vždyť to je úplně easy team fight. Já nevím, na co můj tým zase čeká. Já nevím, jestli to musím takhle bejtit, abych umřel. A pak tam přišel můj tým a zabil jedno prase, nebo já nevím. Ale jakože tohle je fakt useless team. Nebo jakože on trefí stun na 3 a nikdo tam nejde. Vždyť to byl stun na 3 lidi. Nemá Mac, nice Mac. On ho popl. Já tomu nevěřím. Asi jsme losli, nebo já nevím. Ale vůbec se mi to nelíbí. Spectre je totálně useless. Spectra neví ani použít ultimu, teďka přitom by zabila tady toho Voida. Ale nebudu jít do toho kecat, protože Spectre je určitě profesionální hráč. A mám ji rád, takže tak. What the fuck is this book? Ten creep tady furt spokojeně stojí. Jak to, že umírá? Jo, aha, on ho vidí, tenhle creep. Ha! Tak to je nepříjemná situace. OK, měli jsme začít hrát, nebo... ne, že prohráváme, ale že jsme jak vyhrávali, to taky ne. Tyjo, SF-ko má Shadowblade, no tak to jsme asi losli. OK, OK. Já jdu poformit nějaký ty ancienty, nebo jak se to jmenuje. Běž. Bohužel na ně nefunguje magie, takže moje propojování je mi úplně k ničemu. OK, já to takhle nějak pokilím. Potřebuji to BKB, ne, oni mají hrozně magie. Sice na chronosféru mi to nepomůže, to vím, ale tak jakože pomůže mi to na ten jejich heal. Pomůže mi to na blbosti od SFK, Beastmastera. Nepomůže mi to na jeho ultinu, ale tak. Ten bear neví, co dělá. Ten bear je hrozně podělaný bear. On přitom může dávat killy jak víno. A on... Hunt him. Rozumíme si jako tým, jako pohodě to hrajem, jako jo. Lol, jako. OK, já jsem to myslel ještě víc, než se dalo. Ale to nevadí. The fuck? A ten kill jsem stejně dal. On si blokuje Béra, no. Dobře, si nevím, neumí zapnout facey.
Což je na tom hodně zlý. Tohle bouchnu, protože to je mi úplně k ničemu momentálně. Dám jednu sem, ať vidím na jejich ancienty, jak se mají a jak jde život. Dole, SFko, SFko se nám rozjíždí, koukám. SFko začíná farmit hard, což pro nás znamená jasný GG. Nedělám si srandu. OK, mám na recept, což je úplně nádhera, ale nevím fakt k ničemu. Momentálně. OK, už to zabí. OK, paráda, hru na bot, je tam regen, což je úplně přesně to, co potřebuji. Mají Dota lagging, takže to není mnou. Omlouvám se, ale není to mnou. No, má, říká, že má nízký ping a že mu to stejně laguje. 65 sice není úplně nízký ping, ale já mám 33 a taky mi to laguje. A to není tím, že bych natáčel, to mi fakt věřte, že teď to nemůže být tím, že bych natáčel. To je největší blbost. Nevím. Takže jsem si asi vybral nejhorší den na natáčení, jaký jsem mohl. No je 1. ledna 2014, takže tady to je vlastně 1. 2014 roční video. Což je vážně parádní a hnedka je s lagama a víte, co se říká jak na nový rok, tak po celý rok, ale tady to platit nebude, nebo fakt nebudu točit s lagama, to si nemyslete, protože za se mi hůř hraje, za B ani nevím, jak jsem dal ten kill na to oblacíkra před chvílí a za C ani fakt jako mě to fakt štve a za D se vám to ani nemůžeme moc líbit pak, takže tak. Mám tu regen, nahoře my se necháváme tak blbě obhrávat jakoby. Náš tým je tak jakože na midu, přitom tam nikdo není a prostě nechápu tyhle taktiky, já tam hodím tohle, ať se bojí. OK, odpal jsem, ne, odpal jsem nejdřív tu, vážně. To nejde použít to? The fuck? Stůj. OK, jsem mrtvý. OK, proč nejde použít by the way? To fuck, já jsem ani nestal jakože jsem to v chrono. Proč nejde použít by the way jakože regen, když nic se nehybu. Ten zase přežije, protože to je prostě náhoda sama. What the fuck. OK, docela dost losujem, ale tak jakože Spectra Professional Carry, který by teď mohl dát kill jenom na tu blbou ultinu, co by jenom tak zaplo, ale pojde. No my začínáme lehce prohrát, protože já prostě neukeríčku Voida, který je 13 a dává mě, i když já jsem 18, ale tak dobré, teď jsem docela fenu, protože protože jsem se nechal zbytečně zabít kvůli tomu blacíkrovi spíš, a to je jedno. Zbytečných 300 damage od něj, na to, že se teď čeká, taky on jakože lagy, no nevím. Ten píše Go Roshan, to je parádní. Jenom Basher a Yashu. Až potřebuji to BKB třeba. A budu potřebovat pak Mantu asi nebo nějaký takový bullshit. No, má pravdu ten Weaver, co říká, že Leštrak a Spectra jsou dva idioti. Souhlasím s ním, nebo jakože je to Spectra, what the fuck. A ten Leštrak, ten je úplně hotový, nebo... ne, ten Leštrak, já nevím. Já ho nějak nesleduju, ale ta Spectra je fakt hotová. To je fakt zajímavé, že mě Void prostě chrono GG, no, a to říkal na začátku. OK, ta smrt už je fakt dlouhá a už mě to fakt nebaví čekat, díky bohu. Počkej, proč mě, já jsem vlastně odpalil tu moji duši, pre boha, ten můj port, nebo co to je, trapa. Má dedečko, vážně. Tak to, kdy půjdeš formit ty, make drums. Proč Spectra stají drumy? Nice carry item. On to hraje na iniciátora, ne? Nebo já nevím, co on dělá. OK, Void už to farmí jako pánko. A mě nikdo neviděl. Není šance. Guys, jestli nám to nebude vadit. Díky. Nemám botlu, ale k čemu botla? Nepotřebujeme botlu, potřebujeme 300 goldů teď na blbení BKB nebo
Já jsem bez něj vyřízený. OK, oni tam někoho hard huntí, žlutýho, což znamená Omninaita, který se tam podrží 2 roky a neumře nakonec. A nakonec tady Spectre Illuska, parádně Spectra. A Spectra je na topu. A dá kill na Sheriffinda, OK, aspoň něco. Pochválíme naše hlavní carry. No, mám to BKB aspoň, no já mám Aegis, takže bych se teď nemusel až tolik bát a pušnout tuhle Tauru. Při nejhorším umřu. Jau. OK, takže já tady řeším, čím to může být a přitom to asi není mnou. Což je vážně parádní, já tu Tauru prostě pušnu, mě to nezajímá. Já vám to říkal, jdu si pro to BKB. Kde je ta regen? Dole haste, tak to nechci. OK. Vyfarmíme vám jungle. Tohle si dáme sem. OK. OK. Lagi nice. OK. Clear them. Vyčistíme je. Jak chceš. OK. OK. Já jdu split push hard. Běž, ten lázi nedáš. Běžíme tu dma. OK, mám ještě ten Aegis, tamhle jsou 2, tamhle je 3, takže mě můžu defendit maximálně 2. Takže tam jsou 4, takže můžu v pohodě a v klidu pušovat. Běží na mě Bloodseeker, ale who cares about Bloodseeker. Sice je teď OP shit, ale who cares. OK, tohle by byla asi zbytečná smrt, ale možná ne až tak zbytečná. Jop, tohle bylo easy. OK, tamhle je Beastmaster, Ceckmaster, už na mě běžíš celý tým, takže ten za chvilku skočí, ne, neskočí. Takže jdeme takhle sem. Posejme si ten mantu, nebo přežiju úplný prd. OK, vyfarmíme. Máme furt ten haste. OK, trošku si je půjdem vyhantit teda. Jak chcete, tým, jak chcete. I can't quite identify these trees. I wonder if there's a field guide. The trail is fresh. I'm under attack. Tohle půjde. Vážně to musím dostat já. No všechno, všechno dejte do mě, když mám Aegis, vy jste chytrolíně taky, že? Koukejte na to Vojda, koukejte na to Vojda. Čau Vojde, jak se máš dneska, dobré? Já bych řekl, že dobře se máš. OK, popnem BKB, popni to BKB. Jesus, a oni mají tuhle blbost. The fuck? The fuck? Mi namlátí to Kejlofas? On je 17. OK, aspoň něco. Ten to zase... To je takej retard ten kluk. Já to vážně nechápu. Ten Lešrak neví nic popnout. Nice mag Lešrak, jako umřeli jsme tam, nebo já jsem umřel zase, protože mě fokusujou, protože ví, že jsem pro ně největší hrozba, což je samozřejmě dobře. Ale blad, ten mi prostě nedá mekáč. Proč bych ti dával mekáč? Mám ještě mana boty, takže to, že bych neměl manu, nehrozí, nechám chcípnout vývra, že? Nechám si ten mek, teď ho popnu, že jo, protože vývr už mě nezachrání, já prostě umřu. Bude to parádní den, dneska nic jsme nepušli, dostali jsme nakopáno, ztratili jsme Aegis, a jinak je to úplně parádní, máme se rádi. Zazvonil konec, byl zvonec, zazvonil zvonec a byl konec, ne, že zazvonil konec a byl zvonec, nebo co jsem to řekl, ale what the fuck. Oni mě prostě fokusou, no to je jasný, že? Jste viděli, že mě dali 3 ultiny, byla tam ultina od Bloodseekera, od toho Beastmastera, pak ještě na mě hodil chronosféru, v čem šlo vidět, že šel hnedka na mě, tam mě lázítl, pak jsem vstal, že jo, a pak šli zase znova do mě, zase celý Bloodseeker do mě šel. Společně s Omninaitem, takže to nebylo úplně nejvíc nice a já potřebuji nejdřív ten orb, abych něco vůbec přežil, nebo já mám 1600 HP, BKB mi moc nepomohlo na ten jejich auto a tak, takže tak, no. Nebo nevím, co bych měl postavit. Možná to srdce, ale to je takový. Nevím, no. Možná ho postavím, protože přeci jenom
ta manta až tak nezachrání, to je taky spíš na damage a já bych řekl, že my ten damage máme docela dobrý, takže postavíme to srdce a budeme doufat, že můj tým něco udamageuje nebo nevím. Ok, tady si dám pár lázitů, zase to laguje, ale jak jsme zjistili, tak já za to očividně nemůžu. Ok. Easy lázic. Ok, ok, ok. Bez master. Aha, jako obvykle. Parádně se to udělali kluci. Tak teďko právě trounuli hru. Ten je mrtvý. Jop, nice throw. Oni mě zase šli hantit, to jste mohli vidět, zase na mě tenhle už na mě nabíhal, dával na mě zase ultinu, ten taky dal ultinu s jeho dvouma dušema, myslím si, že nás tam souvní, asi fakt neví, jak funguje jeho ultina, je mi ho líto, kluka jednoho ušatýho, ale bohužel s tím nic neudělám. Ok, krásný polagy, je vidět, že já mám lagy, že to není prostě kompem, protože někdy mám lagy jakože, někdy mám lagy jako i ve fightu, někdy jen tak, když běžím, takže a někdy mi to deplinuje v obojím, takže prostě ta faka teď to laguje moc, ale nevím, jestli to je tím, že je novej rok a do tu zaplo víc lidí, nebo what the fuck, ale moc se mi to nelíbí. Jdeme zabít toho Bladseekera, nebo já nevím. Ok. Utíkej ty svině. Ok, ztratili jste Raxi, kluci. Nemáte mě fokusovat. Nice chrono. On mě tam chytí? Hodně dostává, ale to bych nechtěl. Ok, běž. Tady s tím teďko nic neudělám, protože on má to proti autoatakům. Takže asi na něj počkám, teďko mu říznu, jako zabiju tu SF-ko, protože ho fakt nemám rád. Dám mu tady tohle. To fakt kam zmizel. Vážně. Bohužel, no chance. No to víš, jo. Vážně, zase všechno do mě. Stůj hlavně. Nice ultimate, bro. Počkej, já to ještě mám ten rapture, to fakt je dlouhý jak svině. Ok, jdeme na base. Běž trochu. No, oni napušou bottom hard. No, jako když neměl popravit ten reaver, tak už jsem dvakrát hotovej. Ale což. Ztratili midový Raxi, což je asi nejdůležitější momentálně. Takže tak. Na blinku jsem. Možná si našetřím na ten Vitality Booster. A bylo by to zase ten svět o něco hezčí. Ok. Ok. Bladseeker jako musí běhat docela rychle, když mi takhle vidí něco. Což není úplně nejvíc nice, ale což. Ukažte ho. 503. Tak to není až tak. Ok. Furt vedem, mám sice 12-5, což už je docela dost solidně špatný, to se musí uznat. Proti takovému týmu je to solidně špatný. Ale bohužel, nemůžete vidět, že mě prostě až moc fokusují. No, já se jim nedivím jakože, jo. Já bych taky fokusoval Templáru, protože mám damage jako kráva a jakože prostě ten Beastmaster co dělá? Beastmaster, UCK Master. Prostě easy game, no. Ten jako co zkouší. Jo, tak to bych nechtěl, kámo. Zabije tě Londruid, co má Londruid? Má Midasku, kterou ani nemá na cooldown, což je docela zajímavý používání Midasek. Spectre už začala ohně ve 40. minutě, aspoň že začala, nebo kdyby nezačal, tak to ještě špatně dopadne to. To je asi všem jasný, protože přeci jenom napsal, že jde carry. A tak nějak to zvládlu, jeho mise.
takže tak. Oni denied už midový tower u svýho enchantu, což pro ně není úplně nejlepší, to si musíme uznat. SFko s dvouma dušema mi asi nic neudělá, možná začne zase kástit ultinu, ale což. I don't give a shit. No začni kástit, koukejte na tu ultinu tady někde. Vem to srdce. No jo, no jo, jedna duše, jedna duše. Ale nikoho nedám. Ale štrak musí umřít, nedá se nic dělat. On mě triknul. Či si teď nic neudělám, takže ti dám aspoň tohle. Ještě furt nic, no konečně. Ahoj. Nějaký ten útrakil se tam našel, škoda, že ne Rampaga. Ale nedá se nic dělat, no. Nevím, kdo mi to stínul, ale já si lásitnu ten enchant. Takže docela easy win, 43 minut, no. Když Spectre začal dřív hrát, by to bylo mnohem rychlejší a Laundry docela well played. Nezahrál to úplně nejhůř, takže ho pochválíme. Konečný skóre 17-5, nic moc, zbytečně moc smrtí. Někdy jsem se nechal zbytečně zavít. Někdy bohužel kvůli lagům, a to nejsou výmluvy, ale bohužel je to tak. A to je asi všechno, co bych řekl. Takže jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, jestli se nejlíbilo, dislike, jestli mi máte rádi moje video, mi dejte odběr a čau.